Tak mi řekněte, milý pane, co se to s člověkem vlastně stane, když zcela nečekaně z očí do očí plamínek vášně přeskočí a někde v hlavě potom zazáří, aniž bral by ohled třeba na stáří. A pak rozpálí nás do běla, tak to se přece nedělá. V čem to vězí, milá paní, proč člověk náhle nemá vůbec stání? Jdem pak deštěm jako psanci a rozum nedostane žádnou šanci. Tak ještě rychle jeden letmý pohled zpět Na spoustu stejných a zaprášených let, vykročit budoucnosti směle vstříc. i když jisté není vůbec nic. Jak praví zkušenosti moudrých hlav, A k tomu svědomí a taky dobrý mrav. když amor vyšle střelu do těla. Tohle se přece nedělá. Tak mi řekněte, zda už víte, čím své zaváhání omluvíte, až se naše oči příště setkají, co si zase řeknou, potají. A touha rozpaluje čím dál víc, za chvíli nezůstane vůbec nic. A další plamen v srdci rozdělá, tak to se přece nedělá. Jedni drží palce a volají bravo, A druzí pohoršeně kroutí hlavou. zda zastavit se na rozcestí, Vrátit se zpět, anebo zkusit štěstí. tak ještě rychle jeden letmý pohled zpět. Na spoustu stejných a zaprášených let, Vykročit budoucnosti směle vstříc. i když jisté není vůbec nic. Jak praví zkušenosti moudrých hlav. A k tomu svědomí a taky dobrý mrav. Když amor vyšle střelu do těla, Tohle se přece nedělá. tak to se přece Nedělá.